proste. Áno, môj deda bol oravák. No tak na no tak to. No, nosil takové voľné trenky, takové. A bol ve väzení, to sa stáva. Ano. A no, bo, tak ako mu sa to stalo. Ano. A nechal si tam ve väzení na zadek vytetovať čarodejnici. A přímo, jakoby pusu té čarodejnice, to bol ten vieneček. Takže když mi bylo... Když mi bylo 7, tak mě zdravil. To dělal, můj děda to dělal. A jak měl ty trenýrky? No tak už je to jasné. No jasné. A on byl takový ještě hluchoslepý trochu už pak a měl ty trenýrky a koupil si psa, aby mu pomáhal. A jenže mu neřekli v útulku, že ten pes je taky hluchoslepý. A děda ho měl doma a vařil si párky v obýváku a teď trošku zabral. A jak měl ty trenýrky, tak mu vypadl měšec tady. A, no fakt, a ten pes cítil úzené. A udělal. A děda zabral, bo to bylo příjemné. A vyhořela půlka paneláku. Fakt. Fakt to se stalo, no fakt se to stalo. Fakt. To je pravda. Jaj. To je pravda.